Strana 46. Před třetím cvičením vidím žlutý rámeček. Zkrácený zápis dělení jednociferným číslem. Ano, při dělení jednociferným číslem používáme zkrácený zápis, takže si ho připomeneme tady na té animaci. Tak jdeme na to. Zkrácený zápis dělení jednociferným číslem. 947 děleno čtyřmi. Tak jak začnu? Čím budu dělit a co? Vemu si devítku, porovnám ji se čtyřkou, je větší, takže můžeme dělit. 9 děleno čtyřmi, to je jasný, to je dvě. A teď ze zadu. 2 x 4 rovná se 8 a hned dopočítávám k té devíce. A kolik je 9 a částečný zbytek 1. Sepíšu další číslo. 14 děleno 4 rovná se 3 a násobím 3 krát 4. Rovná se 12. A kolik je 14? A 2. Se píšu další číslici. 27 děleno 4. Rovná se 6 a násobím zezadu. 6 krát 4, 24. A kolik chybí do 27? Nebo a kolik je 27? a 3 a mám zbytek, takže příklad vyšel 236 zbytek 3, samozřejmě zkoušku, 236 krát 4, 944 a přičteme ještě zbytek, 944 plus 3, 947, porovnáme, zjišťujeme, že jsme počítali dobře, takže tohle bylo připomenutí dělení jednociferným číslem se zkráceným zápisem. A pojďme si to vyzkoušet do třetího cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte a budeme počítat příklad 327 děleno 5. Tak. Trojku nemůžu zaškrtnout, je menší než 5, ale 32 už ano. Takže 32 děleno 5, tak to se rovná 6. 6x5 rovná se 30. A kolik chybí do 32? A 2. Dvojka je menší než 5, výborně, můžu pokračovat. Tento částečný zbytek je správný. A sedmičku se píšeme. 27 děleno 5, tak to máme 5. 5 krát 5 rovná se 25. A kolik chybí, a kolik je 27 a 2? Máme zde zbytek 65, zbytek 2. Dáme se do zkoušky. Takže 65 krát 5. Ne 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 ne, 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 pěkně podle pravídka. Tak, takhle, žádný od ruky. Tak. 5 5 25. Pětku napíšu, dvojku si pamatuju, přičtu později. 5x6, 30 a 2, 32. Tak. A teď to chce ještě zbytek. Kolik to bylo? Dvě. Tak, takhle. A 7 a dvě a 3, 327, 327, počítal jsem dobře. No a na vás je příklad 3217, děleno 8. Takže na potřebnou dobu si přerušte video, vypočítejte a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, jdeme na to řešení. 65 zbytek 2 mám dobře a vy 3217 děleno 8, 8 rovná se 402 zbytek 1 bezvadný. Takže jsme si připomněli zkrácený zápis při dělení jednociferným číslem. Tady je šipka dál, ale ty příklady na procvičení si necháme na další video.